Dobrý den, přátelé, tohle je krátká, rychlá pozvánka na dnešní podcast, jehož budu hostem u Ondry Syrového. Je to podcast, který se jmenuje Naživo. Budeme si povídat o matice, je to dneska v 5 hodin. Budeme si povídat o matice, o přijímačkách, o maturitách, o mojich názorech na tyhle ty věci. Myslím si, že to bude jako fajn, protože budeme mít dost času, takže to nebude takový jako rašlý. Takže pokud chcete to vidět naživo a chcete i třeba mít možnost pokládat dotazy, tak se připojte, jste srdečně zvaní. Odkaz najdete v popisku pod videem. Je to na LinkedInu, takže potřebujete mít, abyste mohli ten podcast jako sledovat živě, tak je potřeba mít LinkedIn účet, tak si ho třeba založte nebo něco, jo, pokud ještě nemáte. A těším se na vás, mějte se krásně, čau.